Do 38 minuty to bylo vyrovnaný. Měl jste tam vyložený šance, který jsme bohužel nedali a... Který jsme bohužel nedali, ale pak jsme teda dali ten klíčový gól na 1-0. A pak asi možná, nevím, nechci tohle moc hodnotit, ale rozhodlo asi to střídání těch golmanů, že hned první střela na toho druhého golmana šla do brány, takže... A pak už jsme dali třetího, čtvrtýho a už jsme to jako rozhodli ten zápas. No. Myslím si, že jsme byli lepší dneska od začátku. Tam, kdyby jsme proměnili první třetině už ty šance, tak už to bylo 4-0 možná po první třetině, takže myslím si, že zaslouženě jsme vyhráli dneska. Čekalo se na ten první gól, kdo ho dá, tak bude mít výhodu a nakonec se nám to podařilo, že jsme ho dali my a zvládli jsme to až do konce, no, jako je. Jsem rád za 3 body, jako je tak. Jako maže se to všechno, jo, protože v neděli zase máme další zápas a v neděli už nikdo neví, co bylo dneska, jo, takže prostě musíme se do toho šlápnout v neděli. Furt ještě můžete myslet na to 6. místo, dneska jste sice vyhráli za 3 body, ale soupeři kolem vás taky, takže to trošku mrzí. Jo, tak věděli jsme, že to nemáme ve svých rukou, no, tak když Pardubice taká vyhrou, jak jsou tam, ale prostě uděláme všechno pro to, aby jsme vyhráli za 3 body ve Vítkovicích a pak se uvidí prostě, no. Nás čeká za chvíli playoff, kde teďka jde poslední zápas ve Vítkovicích. Buď budeme v Česce, nebo nebudeme, buď začneme playoff hned v úterý, nebo o týden později, takže my už máme playoff, když to řeknu, posledních 5 kol, takže jsem rád, že jsme teďka vyhráli 3 zápasy po sobě a doufám, že na to navážeme ve Vítkovicích. Je to pozbuzující, ale zase to nic neřeší, jako potřebovali jsme 3 body, kdyby to bylo 1-0, tak je to jedno a to playoff, to se všecko maže a začíná se od znova, takže jako je to fajn, že se vyhrálo 4-0, bylo tady dost lidí, tak pro diváky aspoň napadaly branky a my se jdeme soustředit na Vítkovice. No. Před zápasem převzali ocenění Lukáš s Petrem, jeden za 800, jeden za 600 extraligových zápasů. Co tomu říkáš na takovou sumu zápasů? Tak jakoby je to pěkný číslo, určitě jim gratuluju a ať přidají další ještě starty. A myslíš, že taky dosáhneš 800 zápasů? A tak to uvidíme ještě, no. To, s tím nebudeme předbíhat. Já nevím, mi to neřekli, tady vlastně marketing, tak to ani nevím, jo, ale že se jako necítím nějak starý nebo unavený, ale je to prostě věkem, no, když už to hraju nějakou chvíli, tak to prostě ty zápasy naskáčou. Lukáš má 800, trošku náskok, to budeš těžko dohánět. No, to asi jo, no, jak on začal, já jsem začal hrát extraligu až ve 23 a Lukáš už to hraje od 18, od 17, takže těch 200. Ale jako mohl bych ještě dohnat 800, ale Lukáš už nedoženu asi. Jaký to je mít v nohách 800 extraligových zápasů? No, tak jako nohy bolej, no, ale radši bych měl 50 zápasů a 18 roků, no, jako než 800 a nevím, kolik už mám, jako jo, že to se... Jsme s Petrem říkali, že na tebe ztrácí 200, že to bude těžko dohánět. No, to bude mi těžký, no, protože já už se nikdy nezraním, takže už se... Ale... No, a já jsem dneska jenom tak zhodou okolností, jsem si tam... Petr Karles mi tam gratuloval a já říkám, Kaco, doženu tě, a ten už má, nevím, 1200 nebo kolik on má, a říkám, jsem mi zasmál jenom, jako, že to, ale... No, tak... Chtěl bych vydržet ještě, no, jako nějakou dobu v Liberci tady. Takže se dá říct, že jsi ještě mladý, když to tak posloucháš. No jasně, 800 je nic ještě, ne, to je ještě normálně. Nejlepší roky teďka, no. Děkuji.